dětství byla moje vize pracovat se zvířaty a být prospěšná společnosti. To mi ale rodiče nedovolili, protože místo, aby mě poslali na veterinu, kam jsem chtěla, tak řekli, že potřebuji vystudovat gymnázium. Ale stále mě to táhlo k tomu, k té přírodě a k té svobodě, kterou mám v životě na prvním místě a pro mě nejdůležitější. Takže jsem si nakonec po vzoru svého otce vybrala práci v projekční kanceláři, založila jsem si projekční kancelář a začala jsem připravovat zóny bydlení pro lidi v přírodě. No a tím pádem jsem spojila tu prospěšnost té společnosti a tu pomoc té přírodě a tím jsem si naplnila svou životní vizi. Nejdůležitější je pro mě v životě svoboda. Že si můžu dělat, co chci a nemusím řešit, co si o tom ostatní myslí. A k tomuhle vlastně celý život k té ideální svobodě směřuji.